Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj, vítejte u mimořádného dílu Mergádových typů, kde si představíme nový design Mergáda, se kterým již za pár dnů přijdeme do ostrého provozu a budete moci v tomto novém designu pracovat. Nový design je plně responsivní, takže můžete v Mergádu pracovat jak na mobilu, tabletu nebo samozřejmě na počítači, jak jste zvyklí. Pojďme se na to podívat. Spolu s novým designem celého Mergáda jsme připravili taky nový design uživatelského účtu, kterému říkáme Accounts. A tento uživatelský účet slouží pro přihlašování a správu údajů vlastně zákazníků. Nový design je responsivní a je takový trošku odlehčený, až by se dalo říct minimalistický. Přihlašovací údaje samozřejmě platí stejné, jak jste zvyklí, jak používáte. A jakmile se přihlásíte, tak už se dostanete přímo do Mergáda a podíváme se, co se tady všechno změnilo oproti stávajícímu designu. Ta hlavní a největší změna je, že ve starém designu Mergáda bylo horní menu, to znamená ovládací prvky, umístěny v horní části a v tom novém designu je všechno přesunuto doleva, nebo je to umístěno v levém sloupci. Tady ten levý sloupec se dá schovávat, takže se dá zvětšit ta pracovní plocha na maximum a v levém sloupci už jsou pak jenom ikonky. Další velká změna je v tom, že jsme přidali takové sekundární menu, kterým můžete rychle přecházet nebo vyhledávat nějaké konkrétní e-shopy. Takže tady v tomto sekundárním menu, které se zobrazí po kliknutí na šipečku, v tomto sekundárním menu je možné rovnou začít psát a vyhledávat tím konkrétní e-shop nebo export a zobrazí se výsledky vlastně okamžitě, jakmile se napíše prvních pár znaků. Můžete odsaď přejít buď to na úvodní stránku daného e-shopu s přehledem exportu, anebo přímo do konkrétního exportu. Další docela, věřím, užitečná věc je, že jsme zavedli do Mergáda klávesové zkratky a tady tohle sekundární menu je možné vyvolat stisknutím kombinace kláves Alt a F. Jakmile člověk stiskne Alt a F, tak už se tady tohle menu zobrazí a může rovnou vyhledávat. Postupně do Mergáda přidáme i další klávesové zkratky pro rychlý přechod na nejčastější stránky v Mergádu. Teď jsme na úvodní stránce exportu. Já jsem tady na ukázku vzal třeba export pro Heuréku. Ten design se plně přizpůsobuje vlastně zařízení, to znamená na mobilu, na tabletu, na počítači, tam všude se vám design přizpůsobí. A když se podíváme na stránku produkty, jak jsem říkal, všechno se teď ovládá vlastně v levém sloupci vlevo. Na stránce produkty je opět výpis informací tak, jak jste zvyklí, včetně záložek, elementů, včetně skrytých nebo obrázků. To všechno tady zůstalo zachováno. Stejně tak stránka pravidla, elementy, všechno tak, jak jste zvyklí. Takže neměnili jsme funkčnost, změnili jsme pouze vzhled. V tom levém menu jsou ještě nově takové odkazy, které jsou zkratky přímo do přidání nového pravidla, nového elementu a nové proměnné. Takže můžete jedním kliknutím z toho levého menu se dostat rovnou na vytvoření nového pravidla. Tady bych řekl, že se udála ještě jedna změna. Ve starém designu byl v pravé části přehled uložených výběrů, výběru produktů. V tuto chvíli to tak není a výběry produktů se vybírají přímo v příslušném formulářovém políčku. Když do něj kliknete, tak se vám zobrazí stávající výběry, anebo když začnete psát, tak se vám nabízí jenom odpovídající výběry s tímto názvem. Takže ten výběr je poměrně intuitivní
a je samozřejmě možné vybrat zase několik výběrů současně a zobrazují se takhle za sebou nebo potom pod sebou, když jich je víc. Pokud nějaký výběr chci zrušit, tak se jenom klikne na tady to X-ko a ten výběr se mi z formulářového políčka, kde si specifikuji, na jaké výběry se pravidlo aplikuje, zruší. Takže ostatní stránky v Mergádu jsou, všechno je na svých místech tak, jak jste zvyklí, jenom je to v novém designu a ten design je tedy responzivní, to je hlavní změna. Můžete Mergado používat na tabletu, na mobilu, bude se vám s ním, věřím, dobře pracovat. Tolik ukázka nového designu Mergáda. Budeme rádi za váš feedback, jestli se vám nový design líbí. Případné připomínky nám pošlete na naši technickou podporu a těším se u dalších Mergádových typů zase na viděnou, naslyšenou. Čau. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.